Mělo by se to nahrávat, jak vypadá? Vypadá dobře. Tak jo, což je tam psát. Ideální situace. Teď začalo pršet, vole. To je v p***. To je jedno. Tak jo, teď. Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát trošku netradičního, uvidíte taky ten můj nádherný ksicht. A tohle videjko je pokračování videa, který vzniklo plus minus 3 roky nazpátek a 30 videí nazpátek. A je to videjko s názvem Elektromobilita, jak asi si každý už všimnul, druhý díl. A tenhle ten díl bude trošičku samozřejmě o něčem jiným než ten první, protože proč bych opakoval to samé, co jsem říkal v prvním díle, že jo? Dává to jasnou logiku. A bude to o druzích jezdců, ohledně jako komunit, co si člověk nějakým způsobem může zažít, pokud se stane součástí nějaké komunity nebo na nějaký lidi by mohl teoreticky narazit. Samozřejmě to nebudu nějak generalizovat, protože přece jenom mám třeba nějakou sociální bublinu a funguje to úplně ve skutečném životě jinak. Možná žiju jenom prostě v nějaké sociální bublině, která ve skutečnosti je mylná, takže kdo ví, protože třeba hned na začátek začnu koloběžkama. Všichni víte, že koloběžky nemám rád, že koloběžku nepovažuji za nějaký světoborný elektrický vozítko, který by mělo jako vládnout světu, ale myslím si, že i možná částečně je ten názor trošičku zkreslený tím, že vlastně existují něco jako sdílené koloběžky. Koloběžka je, dá se říct, jako hodně dostupná věc pro všechny. To znamená, že na tom jezdí i jako malí děti, jezdí na tom lidi nezodpovědně, což je jako asi jedna ze zásadních věcí, která mě jako na tom trápí, protože ta komunita za mě je nejméně vyzrálá právě kvůli tomu, že koloběžky jsou hodně dostupné a hromada lidí jezdí bez helem, jezdí prostě ne podle dopravních předpisů a tak podobně. A samozřejmě nám lidem, který jezdí na těchto elektrických věcech, tak nějak jako víc srdcově a vnímají to tak, jako že chtějí mít tu věc jako dopravní prostředek. Zajímá je ten výkon, zajímá je dojezd, aktivně sledují jako všechny ty věci kolem toho a tak dále. Tak si myslím, že ty lidi převážně jako škodí té komunitě, protože, jak říkám, většinou, co jako znám nebo vidím, tak prostě jezdí extrémně nezodpovědně. A jestli můžete všimnout, že obecně v médiích a podobně, tak jsou převážně propírané jako koloběžky, všude se zakazují prostě sdílené koloběžky nebo se vymýšlí nějaké omezovací zóny a tak podobně. Tak pokud jste jeden z těch lidí, kteří mají tu opravdu silnou koloběžku za několik set desítek tisíc a myslím si, že třeba i ty lidi to vnímají jinak, klidně mi napište do komentáře, hodně mě zajímá, co si třeba vy myslíte o těchto druzích koloběžkářů a jak se třeba snažíte od nich distancovat nebo jak se snažíte ostatní jako přesvědčit o tom, že koloběžky jsou vlastně něco normálního, zajímavého, že to je něco víc, než když na tom prostě jako člověk takhle jede jako prďák. Nevím, mě to prostě neláká. Jsem zastánce jako nějakých větších a zajímavějších věcí. Rozhodně druhá nejpočetnější skupina, se kterou se můžete setkat, tak jsou jednokolkaři. Ač se to jako nezdá, za mě je to taková skupina, která je relativně zajímavá v tom, že typický zástupce jako jednokolkaře, člověka, co jezdí prostě na elektrické jednokolce, tak je chlápek v letech. Pořídil si to s velkou pravděpodobností místo motorky, anebo to má jako doplněk k motorce. A je to prostě v pohodě týpek. Myslím si, že kolkaři z těch všech skupin to mají v hlavě jako dost dobře srovnáno. Většinou jsou to absolutně normální lidi, se kterými si člověk popovídá a jednokolku si pořídili většinou z jednoho jediného důvodu a buď na ní jako opravdu hodně cestují, to znamená jezdí s ní do práce, jezdí s ní z práce, jezdí s ní na výlety, kolikrát i jako znám jezdce, který mají celou rodinu jako jednokolkařskou a prostě jezdí společně na výlety, což je úplně super. Znám dokonce jednoho kamionáka, který to sebou vozí v kamionu a když dojede na nějaký zajímavý místo, tak si to prostě na místě objede na jednokolce a pak jede dál, což jako taky zajímavý.
Takže myslím si, že ty kolkaři jsou asi jedni z těch, kteří to nejvíc vnímají v tom smyslu jako motorku, dá se říct. A vlastně tím jenom nahrazují motorku. Takže s tím jezdí opravdu hodně na výlety, hodně se snaží jako ukazovat světu, že ten stroj je všestranný a zvládne všechno a že za ty peníze prostě stojí. Druhou, nebo vlastně už třetí nejpočetnější komunitou, podle aspoň facebookových skupin, který doufám tady někde jsou napsaný, možná nejsou, to se ještě rozhodnou v budoucnu, budoucí Honzíku, prosím tě, dej to tam někam, tahle skupina se týká skateu, nebo pořád mluvím o nejpočetnější skupině podle facebookových skupin, tak jsou to skateáci. A tam se nově řadím i já, samozřejmě všichni, co mě znají z dob ještě One Wheelu, tak říkají, že jsem odpadlík, takže ano, jsem odpadlík, odešel jsem od One Wheelu, ale jezdil jsem i na jednokolce, všechno mě hrozně bavilo a prostě teď mám období skateu. A ta skateová komunita je taká strašně zajímavá, protože jsou tam lidi, co si skate jako se vystaví, jsou tam lidi, kteří si prostě koupí nějaký postavený board, jako třeba já jako se v tom moc nešťourám, já radši si prostě ten board koupím už sestavený a jezdím na sestaveném boardu. Ale jsou tam třeba i lidi, kteří jezdí jenom prostě občas, anebo přesně jako ty koloběžkáři jezdí prostě jenom do práce z práce a dál na tom vlastně jako nejezdí. Tak to je taká strašně zajímavá komunita, protože tam najdete opravdu strašně zajímavý lidi ve smyslu. Někdo rozumí elektronice, někdo se fakt na tom jenom vozí, někdo je prostě v úvozovkách vysloužilej skejťák a prostě ho to vlastně jenom baví kvůli tomu, že to je vlastně to samé co skate, ale třeba už mu zdraví jako nedovolí jezdit standardně na skateu, tak se prostě jenom vozí a tak podobně. Takže tato skupina je za mě asi nejvíc stvárná a myslím si, že po jednokolkařích je to možná druhá nejrozumnější skupina obecně, protože ty lidi jsou si i vědomi toho, že nechtějí být moc vidět, protože pořád ta komunita není úplně tak velká, aby si jich někdo všímal. Nesnaží se na sebe zbytečně poukazovat nějakýma problémama a tak podobně. Takže za mě jako dobrá komunita, pokud jsou lidi třeba skejťáci, tak si myslím, že si tam vždycky najdou někoho, kdo bude dobrý, protože v závěru na druhou stranu najdou se tam lidi, kteří chlastají hulej a tak podobně, jako správní skejťáci mladí, takže všechno v pohodě. Ale když jsme u těch mladých skejťáků, tak jedině lidi, kteří podle mě nikdy nevyrostou, tak jsou vanwheeláci. Nechci je jako nějak hejtět nebo něco, sám jsem byl vanwheelák a prostě je to úplně super komunita, úplně jako fakt srandovní lidi, ale aspoň v mojí sociální bublině, co znám většinu vanwheeláků, tak všichni jsou buď zkouřenci, nebo jsou to ožralové a prostě si užívají života, jedou prostě maximální limit, prostě neřešej to, prostě dojedou někam, nabijou, jedou dál. Posouvají hranice, všechno možný a to jsou prostě blázni. Za mě jako vanwheeláci jsou největší blázni, ač ten stroj za mě je jeden z nejzajímavějších, lomeno možná nejvíc nebezpečných, protože když vám to zrovna vypne pod nohama, tak jako nebývá úplně dobrý způsob při vysoké rychlosti, jak z toho se skočit tak, aby se vám něco nestalo. Takže to je za mě úplně nejvíc crazy komunita a pokud jste jako fakt volnomyšlenkáři, máte rádi prostě adrenalin a rádi jezdíte úplně šílený terény a tak podobně, tak vanwheeláci jsou jasná volba, kam chcete patřit. To je jako fakt skvělá komunita. No a to jsou vlastně hlavní komunity, protože on jich vlastně víc není, nebo možná jsou tady nějaký jako elektrokola a tak spol, ale to jsem nikdy jako moc nevnímal, že by to byla nějaká komunita, která by se týkala přímo jako elektrických věcí, protože přece jenom elektrické věci já vnímám tak, že jsou to lidi, kteří nepoužívají jakýkoliv fyzický pohyb. A na závěr už mě stačí snad jen to, že pokud se vám to líbilo, klidně dávejte lajky, komentáře, sdílejte to, znáte to všechno, je potřeba bojovat s YouTubeovým algoritmem, takže budu rád za cokoliv, co uděláte, jenom aby to algoritmus vyhodnotil. Klidně dejte i dislike, je to úplně fuk, protože YouTube hodnotí jenom interakci s videem, takže i když se vám to video nelíbí, je to úplně fuk, prostě udělejte s tím videem cokoliv,
a prostě YouTube to vyhodnotí, že to video je automaticky zajímavý a bude ho doporučovat dál. Takže budu rád, když něco z toho uděláte, je relativně úplně jedno co. Rozhodně pořád platí to, napište mi koment, co si o tom myslíte, nemyslíte, do jaký komunity případně patříte a jestli máte jinou zkušenost než já. Takže mějte se fajn a příště zase. Čus.